Ahoj, Broňa, Skyrim. Takže já jsem tady před Arcane Enchantrem připravený na začarování. Já jsem přemýšlel, jak budu začarovávat, trénoval jsem. Byl jsem i schánět nějaký věci, které jsem potřeboval ještě dokoupit pro začarovávání. Pořídil jsem si Fortify Conjuration. Tuším, že Increased Health a Resist Frost. Na tyhle kouzla jsem neměl, jak jsem si ještě pořídil. Tak můžem na to. Samozřejmě hraju za mága, takže především za destrukčního mága, takže většina mý výbavy bude těžce magická. Tak jde na to. Item. Armor. Enchantment. Fortify Destruction. Fortify Health. Soul Gem. Grant. Jenom zkontroluji, to bylo nějak těsně relativně. Destruction Spells 33, jasně. Vidíte, že s Poušnem dám už Destruction na 33%, to znamená, začaruju pomocí Destruction tři věci, budu mít 99%. Stačí naprosto. A navíc mám Dual Enchanting, takže můžu si to poskládat relativně slušně na celkem, nechci říkat nepřemožitelného mága, protože mi jasný, že mě, pokud to řeknu, tak mě během 2 minut někdo zabije, ale celkem slušně. Helmet, Destruction, Magicka Regen. Okay. Boots, Resist Fire, Resist Frost. Bracers, Scary Wave a Magicka. Tady mám asi někde v tom svém návrhu chybu, já se ještě na něco podívám. Protože já jsem tady měl navíc ještě jednu Magicka Regen, ale tu už mám 84%. Dalších 84% je mi naprosto k ničemu. Takže když se podívám na ring, tak co se můžu dát?
bych ještě dal Magicu. Mohl bych. Kdybych měl opravdu hodně magie, si to nebude zbytečný, vzhledem k tomu, kolik už mám a k regenu. Samozřejmě Destruction mi prakticky nic stát nebude, ale ostatní kouzla budou něco stát. Především Master kouzla potom, ale... A já bych mohl dát Resist Magic. Protože mám Resist Shock. Bych mohl dát Resist Magic. Bych mohl. To znamená Healing Crate a Resist Magic. Tak, nejdřív přijde na řadu ještě Necklace. Enchantment, Destruction a Resist Shock. To je všechno scaled. Ring teda bude Healing Rate a Magicka. Health a Magicka Destruction a Increased Shock Resistance. Jasně, a připravím si ještě jednu sadu šperků. Tam bude Conjuration a Alteration. Na Illusion tolik používat nebudu v boji. Je možný, že to potom budu využívat na zvyšování úrovně, ale na to si potom připravím kompletní celou sadu výzbroje. To bude drahý. Blázen. Takže Conjuration, Alteration. Golden Necklace. Golden Ring. Takže Conjuration... A Alteration jsem říkal. OK, takže to zkusíme rovnou. Dáme se, jak to tady máme. Armor Boots, Bracers, Gold, Helmet, Silver. Jasný. Takže, jak to bude v grupu oblíbených? Tady je co? Elven. Já ho mám ještě na sobě? Já to si ještě nosím. Takže... A ještě jsem Light Boots. Ty sem taky nepatříš. Ale sem patří... Teďka budu patřit Scaled Boots. Grup a sem. Tak. Do druhé sady bude patřit
nepleťte se mi tady. Vy už jste starý. Do druhý sady bude patřit Scaled Armor. Scaled Boots. Scaled Bracers. Scaled Helmet. Scaled Silver Necklace. Scaled Silver Ring. Pokud budu náhodou potřebovat na chvilku Conjuration a Alteration, tak tam bude patřit zase Scaled Armor, Scaled Boots, Scaled Bracers, Scaled Helmet, Gold Necklace, Gold Ring. Takže to by mělo být v pohodě. Mám na sobě viditelně stříbro, teď mám na sobě zlato. Tak. Když jenom zkusím, teď jsem dlouho nehrál zase, musím vzpomenout. Opravdu nic nestojí. Magicka Regen je soutrap, něco stojí teďka. Magicka Regen je silná, je hodně dobrá. Jak jsem na tom vůbec s magií teďka v tuhle chvíli? 698 magie, pěkný. To by mělo stačit. Pokud si zapnu Conjuration Alteration výbavu, tak stojí Conjuration mnohem méně. Vidíte, že stojí zhruba, já nevím, 4 mm. A to se potom projeví, až budu mít master kouzla, jo, protože tyhle kouzla stojí relativně málo, ale teď mám vlastně 66%. Mám vlastně 66%, jo, Conjuration a Alteration. Navíc mám i 66% distraction, jo, takže i když budu mít na sobě tady tu výbavu, Conjuration a Alteration furt se dá relativně bojovat, Magicka Regen se když tak postará o ten problém, ale jak jsem říkal, potom až budu mít master kouzla a Conjuration a Alteration master kouzla budu používat, distraction ne. Tak tam se bude opravdu hodit, že mám tolik magie, tak velkou výdrž a ještě slevu, protože ty kouzla sami o sobě stojí třeba 14 magie. 14 magie nemám, takže musíte mít něco, co vám to zlevní. Tak, to je moje nová bojová výbava. Tak, co nepotřebuju? You've been obsolete. Tak. A co dál budu potřebovat? Uděláme si ještě novou výbavu lektvarů. No, já se podívám, jak se na tom se starýma lektvarama. Fortify Enchanting by se mě mohlo hodit, potom na Illusion. Distraction, tady ty dva si. Já si to zatím nechám na sobě. Smithing taky určitě nepotřebuju.
Já mám i vigor svěci. Jak jsem na tom vůbec teďka? Se zdravím, fortify health. Jsem měl 184, takřka dvakrát víc zdraví. Když se vystřelím pod nohy. Bych se potřeboval... Potřeboval bych zranit sám sebe. Zraníme se jindy. To je jedno, teďka. Ne, co v každém případě budu potřebovat, pak prohlídnem teda ty lektvary ještě jednou, co nám zbyde. Destruction Glowing Mushroom Nightshade. Red Mountain Flower Tundra Cotton. Blue Mountain Flower Wheat. Red Mountain Flower už jsem vzal, Elf's Ear. Resist Fire, Resist Frost, ty tři stačí. Navíc mám na sobě výbavu, za tak často to předpokládám, nebudu potřebovat. Tak, vezmeme si na sobě samozřejmě alchymii. Uděláme Destruction Glowing Mushroom Nightshade. 174 Stronger. Kouzla. Glowing Mushroom Nightshade. Red Mountain Flower Tundra Cotton. Mountain Flower Wheat. Red Mountain Flower Elf's Ear. Kdyby přece jen magie došla. Red Mountain Flower, Elf's Ear. Nic to nepotřebuju. Všechno, co jsem si vzal. Podíváme teda sem. Jak to tady máme? Zbraně žádný favorite. Tady máme ve favorite prakticky skoro všechno. A tohle můžeme taky schovat už.
75 magie, to je, když plivne, se mi ani nevyplatí si nechávat. Navíc Restore Magicka je Red Mountain Flower Elf's Ear, toho mám prostě spoustu. Stejně budu mít chaos. Jinak asi nedopadne. Nicméně zatím si to teda udělám tebe. Restore Magicka zas tak často předpokládám nebudu potřebovat, takže začnu tímhle. Vigorous Healing, ať to jde dopryč. Tyhle Destruction. Tak, jak jsme na tom ještě? To už taky nebudu potřebovat, mám maximum. Nabrnění, Lightning Bolt, Lightning Cloak, Muffle, Soul Trap. Na Soul Trap se teďka můžu prakticky vykašlat, já už ho za stolik potřebovat nebudu. Já ho prakticky vůbec potřebovat nebudu, čemu bych ho potřeboval, že? No, v finále tohle všechno je mi zbytečný. Ohromnou výhodou magie je samozřejmě to, že nemusíte nic dobíjet, jako zbraní, že by se vám vybily, co u magického vybavení nestane. To zkusím sundat. Ne, já dám pryč jenom ty prázdný, protože u těch plných je občas bug, že když dáte, že to může být, no, občas může dojít k bugu, že z vám zmizí duše. Že dám pryč jenom ty prázdný, ty plný si. To váží jako blázen, jo. Když máte 50, tak se projeví, že jo, to je 10 na váze. Máte další 20. No ne, 20, další 10. 20 dohromady. Já je zase... Ne, já je nepotřebuji v tuhle chvíli. A kdyby mě zmizeli, tak prostě se stane. Co naděláte? Tak, Kerivejt sundana. Tak. Tebe si nechám, Close Healing samozřejmě sem, Fireball na trojku, Lightning Ball na čtyřku, na pět se budu mít Muffle, ano. Sedmička, osmička bude Throw Voice a Whirlwind Sprint, to znamená, zbývá mě dvojka a šestka. Bude větší sranda. Kolik to vůbec stojí? Když se na sebe nechám jenom Destruction výbavu.
už ji mám na sobě, tak já to asi nemůžu zakouzlit znova, ale viditelně to nestálo skoro nic. Ten kost je minimální. Lightning Cloak je navíc Destruction, samozřejmě ne, Conjuration, mě zmátla ta barva, sorry, kde to stálo dvě. Vidíte ty ceny. Říkám, ono se to pak projeví, až budu mít třeba Mass Paralysis, což je Alteration, tak ta sama o sobě stojí 1400. Takže i s maximální slevou za 66%, kterou budu mít na Alteration, spočítejte si to sami, co já vím, 800 bude stát. Ne, 800 ušetřím, omlouvám se, teď už jsem se zmátl, protože to by mě nestačila magie, no snad na to budu mít? Měl bych. 8 perků k dispozici. To budu muset vymyslet. Nevím. A podíváme se, jestli něco nutně nechceme, já vím, co chceme. Určitě, co chceme. Je respite. Healing restores stamina. To znamená, pokud já budu chvilku běžet, abych se vyčerpal staminu. No, vidíte, jak to rychle doplnilo staminu, no, takže co se běhání týče. A funguje to, i když jste úplně zdraví. No. Neznamená to, že musíte být zranění. To je něco, co určitě chci. Even more powerful mass paralysis. To by mohlo být zajímavý. Alteration ale zatím nechám bejt, tam se budu spíš zabývat opravdu tím mass paralysis, tam mě to tolik nezajímá. Tohle by mohlo být zajímavý. Destruction. Nechce, aby mě utíkali nepřátelé. Tohle je zajímavý. Nechce, aby mě utíkali, kdo by je měl hledat, jako jo. Frost nepoužívám, takže. Musím prohlídnout, v magii se tolik nevyznám, takže... Fuck. A Illusion stejně potom budu využívat jenom na... Když tak na... vytažení postavy. No jinak nic nepotřebuji, co mi perky, bych mohl začít perky dávat do něčeho, jako třeba sneak, že? Jo, ale taky mám 18, dobře, tak to počkám. Ještě nemám dotrénováno všechno na 90, takže nemůžu jít ani trénovat sneak. Že to hodně chybí. Když už jsme u toho.
The eye of Magnus, here but lost, slipped through our grasp. Doctrine Conjuration. Wow. Faraldo, máš tu pěkný bordel teda. Všichni tu máte pěkný bordel, ale to jsem si udělal já. Finisy. There are few places where what... I'll teach you some of what I know, but be careful. Já už jsem trénoval. Tady na té úrovni. Nevadí. Until next time. Není problém, to když tak potom, kdybych to chtěl opravdu řešit, tak to vyřeším přes Illusion. Dobře, takže já se tady rozloučím, jsme připraveni a pokračovat budu v příštím díle. Pro ně se loučí zatím, ahoj.